koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní třetí dostih cena Dux Josef Hein, handicap čtvrté kategorie na 1400 metrů odstartován. Le Cagnard se opozdil na startu asi o 10 délek za ostatními. Do čela dostihu vyráží zatím nejrychleji Blondýna, za ní na druhé pozici zahajuje dostih Tanička, je tam také favorit Lej a rovněž se tam propracovává Stormiko, který teď přebírá druhou pozici. Koně jsou na začátku lahovického oblouku za vedení Blondýny v rychlém tempu, na druhé pozici dvě délky, za ní Stormiko o tři délky dále, na třetí pozici Tanička, na čtvrté následují je pak Santino, pátý je Lej, spolu s ním Adrasteja, dále ve středu pole také Růženka a Laverony, za nimi pak následují už na konci lahovického oblouku Pulp Fiction společně s Kimbim a na konci pole s Santinem a Le Cagnardem, který se tam dotáhl. Stejně tak Kingston Jayley vzadu, ale koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle. Stormiko teď vyrovnává dosud vedoucí Blondýnu. Posledních 400 metrů do cíle Stormiko jde do čela dostihu, Blondýna už nezrychluje, naopak tam přichází ze třetího sledu Adrasteja, za ní ještě Santino, dále pak na bariéře Lej a Tanička, středem dráhy Růženka, ale stále je to 200 před cílem, Stormiko před Adrastejou. Posledních 150 metrů do cíle Stormiko a Adrasteja na prvních dvou pozicích, ještě přicházejí další soupeři. Konkrétně Santino s Růženkou, ale teď se Adrasteja dostala do čela dostihu 50 do finiše a bude to Adrasteja dnes po druhé Barjan Murzabájev. Adrasteja první, na druhém místě Stormiko, třetí Růženka, na čtvrtém místě Santino a pátý Kimby. Viděli jsme dnešní třetí dostih. Cenu Dux Josef Hein zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila při svém prvním startu v letošní sezóně. Klista číslo 5 Adrasteja ze stáje KI Racing dnes podruhé zvítězil v jejím sedle žokej Barjan Murzabájev.